Dobrý den. Dobrý. Dneska bychom vám tady s Filipkem představili vytápění tohoto domu pomocí těchto kamen. V tomto domě není žádný ústřední vytápění a přesto tady nikdo nezbrzne, že ne? Ne. Jak je to možný? Mají 16 kW. Kamna má 16 kW. Ale jak se teplo dostane do dalších místností? Průduchy tady máme. Máme tady průduchy, výborně. Můžeme se na nějaký takový průduch podívat? Jdeme. Ne. A touto mřížkou prochází teplý vzduch do pokrmu. No jo, Filipku, ale co když tam ty kamna na dřevo vyhoří, i když hoří třeba 12 hodin? Co potom? Chceme jít na hory, nebo za babičkou, venku zima mráz? Jak to uděláme? Zapneme si tohle. Výborně, co to je? Je to termostat, který nám spíná co? Naše krásný plynový kamna. Tak výborně, máme ještě tady plynový kamna, který nám vytápí celý dům. Dokonce patrový dům, běž je ukázat tady pěkně. Tak. To, co vidíme na kamnech, to jsou naše oblíbené ventilátory Ecofany. Pěkně zadarmo nám tady točí a točí teplý vzduch, aby se nám dům krásně prohřál. A jak se nám to teplo dostane do dalších místností, Filipku? Zase těmi průduchami. Zase těmi průduchami, výborně.